Tohle jsou dva odkazy, co mě poslali dva tajemní agenty na můj e-mail. Děkuju mnohokrát. O, oh, jejda, jejda, jejda. Jejda, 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 jejda. Jejda, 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 jejda. A mohl bych pokračovat další tři hodiny. Jejda, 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 jejda. Nic víc, než dole najdete dva odkazy. Ty videa tady nemůžu dát. Potom pochopíte proč. Ten první je sice před nějakým měsícem a je to analytika ex -CIA

v Ukrajině, až skončí válka. Klikněte na ty odkazy dole a ještě jednou, jako vždycky, připravte si pití, dva balíčky cigaret tentokrát. A jejda, jejda.